Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe kariéry manažera za Wolverhampton Wanderers. No a vítám vás před důležitým utkáním. Čeká nás kromě ligy také ale důležitý zápas Evropské lize, kdy se střetneme poprvé ze dvou vzájemných zápasů s českou Viktorkou Plzeň, takže pikantní utkání, dalo by se říct dvojzápas, protože s nimi budeme hrát těsně po sobě dvakrát doma venku a uvidíme, jak si s nimi poradíme nebo neporadíme. A přesně jak jsem dříve zmiňoval, možná jsem to zmiňoval, možná ne, v realitě Wolverhampton Wanderers, jak je naším tradičním zvykem, jsme dostali na budku v FA Cupu od týmu z nižší ligy. Ano, je to tak. Tradiční Robin Hood, prostě dáváme body, nebo v tomhle případě postup slabším týmům v uvozovkách a obíráme o body ty lepší v uvozovkách. Takže v FA Cupu, když jsme měli možnost se zase po pár letech podívat do Wembley, v semifinále FA Cupu si zahrát ve Wembley, tak jako pár let zpátky proti Watfordu a konečně se teda prokousat zase po letech do finále, tak nás vyřadilo Coventry, které hraje o ligu níže. A zaslouženě je třeba říct, hráli skvěle, my jsme se to absolutně nezasloužili, hráli celý zápas v podstatě lépe než my a jako, že máme skoro všechny ofenzivní hráče zraněné, na to se vymlouvat nedá, protože pořád bychom i s tím, co jsme nasadili do sestavy, bychom měli tým z Championship přehrát, ale tak to v pohárech bývá a my jsme tímhle pověstní, takže to jen tak maličko ještě na úvod. A ještě než se vrhneme do akce, tak ještě v rychlovce jedna věc, která by mohla některé z vás zajímat. A možná víte, že jsem v minulosti byl velkým vášnivým sběratelem především hokejových kartiček. Teďka jsem měl několik let od toho pauzu, ale teďka jsem se v poslední době zase o to začal tu zmínu zajímat a říkal jsem si, že bych si zase rád otevřel nějaký ten box, nějaký ten balíček, prostě jen tak pro radost. A překvapilo mě, kolik velice zajímavých i českých a slovenských sérií teďka vychází v kvalitě a v úrovni těch světových hokejových či fotbalových karet. No a otevíral jsem box série Repre v srdcích, myslím, že to byla série 1, rok nebo dva stará. A výrazně mě překvapil ten box, měl jsem tam pár zajímavých hitů a víc než jsem čekal, tak jenom v rychlosti vám to ukážu. Vytáhl jsem jersey kartu, dresovku Milana Baroše, čili karta s kouskem dresu Milana Baroše, samozřejmě za reprezentaci, celý ten box, celá ta série je tedy orientovaná na českou reprezentaci. No a to, co já miluju ze všeho nejvíce, a to jsou autograf karty, tedy podpisové karty, a ty byly v boxu 2. S poměrně nízkou limitací. První z nich tedy Štěpán Vachoušek. Krásný hard signed podpis, je to přímo na kartě, není to na té nálepce, jak někdy bývá, ale je to přímo podepsáno na kartě. A je to limit 15-29, takže pouze 29 jich existuje. Já mám tady 15 z nich, takže pěkná karta. Solidní jméno, ne úplně top jméno, ale solidní jméno. No a ta druhá mi udělala větší radost. A je to taktéž stejný druh podpisovky a je to z Denda Grigera, takže parádní jméno, také limit z 29 a vypadá naprosto parádně ta karta. Na obrazovce asi uvidíte nějaké větší fotky. A potom ještě solidní hit, paralelka insertu Czech Legends, krásný takový foilový metalický lesklý vzhled a je to Tomáš Rosický a to je limitace 3 z 19, pouze 19 kusů jich existuje. A tady tedy Rosa na téhle parádně vypadající Czech Legends kartě. A ještě nižší limit se povedl u speciální diecut karty, čili taková jakoby s ořezem. A to je Marek Heinz. A to je zlatá varianta a ta je v limitaci 5 kusů, čili pouze 5 jich existuje. Marek Heinz, jedna z nich, Match Portraits. A samozřejmě tam bylo více různých insertů, paralelek a samozřejmě řadovky, ale nebudu tady ukazovat vše. Myslím, že to potom fouknu někde na Discord, tak se můžete mrknout případně tam, pokud by vás zajímal zbytek. Tak, tolik jenom k tomuto, říkal jsem si, že by se to mohlo hodit. Je to fotbal a najdou se třeba mezi vámi tací, kteří také máte rádi kartičky. A ty fotbalové jdou teďka postupně vzhůru i v zahraničí, i ty české, takže určitě fajn. No a teď už se ale pojďme vrátit k vlkům, dámy a pánové, vy mi dejte vědět do komentů, co na to říkáte, jestli také sbíráte nějaké kartičky, popřípadně jaké. A klidně pište do komentů cokoliv, co vás napadne. A my už pojďme dále.
Tady je pohled na tabulku. 9. místo v tuto chvíli, před námi Arsenal Chelsea, stejný počet bodů jako my 14, na čele Newcastle ustřelený ochloupek, 4 bodíky před United City a West Hamem. A s Tottenham také 4 týmy na 16 bodech, takže to je velice drsné. No a dole je na tom nejhůře v tuto chvíli Sheffield United, Everton a Brentford, pouhé 3 body. Nás čeká souboj s Aston Villou, takové, dá se říct, derby, a ti jsou 11 z 9 body. No, trpělivost růže přináší, teď opravdu ti to neřeknu, i když bys to přál slyšet. A zvážím to, ještě ani nevím, jakou budeme hrát formaci, natož kdo tam nastoupí, takže beru to na vědomí, myslím na to a počítám s tebou samozřejmě, ale jestli nastoupíš teď nebo ne, počkej si. Dokonce tu máme tiskovku před zápasem s Villou. Předpokládám, že se ale bude řešit Evropská liga. Prozatím se vám daří, nacházíte se v pozici, abyste bojovali o ligu mistrů. Ano, po pár zápasech to asi netřeba úplně řešit. Máte široký kádr dost na to, abyste udrželi nasazené tempo. Já myslím, že jo, uvidíme. Ale myslím, že máme většinu postů pokrytých, takže by neměl být problém. Snad ale nepřijdou nějaká zranění zásadní. A Ednuri má dobrou formu, uvidíme ho dnes. Zamlžíme trošičku, rotace je klíč. Uvidíme, ne. Pravda je taková, že ho neuvidíme pravděpodobně, protože budu hrát formaci bez krajních obránců proti Aston Villa. Jak jste se připravili? No to byste chtěli vědět, že jo? Jsme prostě připraveni. Jste připraveni na zápas? Odpověď. Jsme připraveni. Jo, určitě jo. A tady už náš soupeř a na hroto se proti nám postaví Paťas. A po boku bude mít dalšího skvělého hráče, Jonathan David, Patrick Schick, tak to bude nepříjemná dvojice. Diaby navíc na křídle, velice solidní tým, i když teďka mají šňůru špatných výsledků, samé prohry nebo remízy, jedna výhra jediná. Tak věřím, že proti nám se určitě hecnou, 11. místo Aston Villa. No a tady naše sestava, Silva Fernandes, Chani, Neves, Lemina, Kundl, Neto, Jalo, Kilman, Campos a Costa v bráně, jdeme na to. Jak to tipujete? Já si netroufám odhadnout. Ale věřím, že vyhrajem. Věřím, že vyhrajem. Tady Patrik Šek byl zapojený do nějakých ostřejších diskuzí a debat. Tak uvidíme. Budeme jako první s míčem na kopačkách. Fabio Silva do toho plácl. Utkání bylo zahájeno. Thiago Jallo a Hoši vzadu. Dneska chci vidět 100% výkon. Campos hledá na křídle Pedra, tady bude Luke Kandl, který mu to může vrátit. Pedro to okamžitě vrací, tam je Fabio Silva, ale tam to nevyšlo. Původně jsem myslel, že to půjde na Fernandeše, šlo to až na Silvu a škoda. Možná, že kdybych to sklepl hlavou, pokud by se to podařilo na Fernandeše, který tam nebyl až tak těsně bráněný, že by ještě mohl třeba pálit z lepší pozice. Tady vyhraná hlavička, ale ztracený balon. Diaby tady zkouší nějaké fintičky, ale přes Luka neprojde. Douglas Lewis a Bogard už to tahají dopředu. Teďka zasekávačka a pěkná přihrávka na Davida, ale na Patrika Schicka ten míč neprojde. Tam si to pohlídal Kilman, ještě ne to tady. Předvádí nějaké psíkusy. Kilman na křídle hledá Fernandeše, ten tam má pod sebou Kandla, který si vybíhá dopředu, ale tady to musíme trošku zbrzdit. Pedro to tam zkusí protáhnout po kraji, teď tam má Fernandes z kraje 16, ještě míč pod sebe a to bude Fabio, který bohužel nedokázal vypálit z voleje a to zpracování nastalo míč. Tady ještě dobrý pressing teďka. Pozor teď, Nordi Mukieles, Kosen, důrazně napadajícím Fabiem Silvou. Takže míč pro Aston Villu. Zatím to není zlé, bych řekl. Tady ještě tabulka Premier League a výborně Lemina, ale tenhle míč už až tak výborný nebyl. To jsem navíc špatně klikl, trošku jsem se mi zamotali prsty na ovladači. Ruben Neves výborně, ale bude to pouze na out. Škoda, škoda. Douglas Lewis tokrát prochází
Pravý čas přihrávka, až tam byla dohrávka a dostanou... Dostanou šanci zahrávat. Po té dohrávce, myslím, že Lemina nebo kdo tam zkosil toho hráče, který odehrál balon. Centr do vápna, to bylo solidní, ani jsem neviděl ten míč, že kamera to nestihla vůbec. Kosta zkusil rychle rozehrát, Čany to musí poslat také pokud možno rychle. Dobrá práce Kandla, tady to chce hlavičku, Čany výborně s Fabiem. Teďka by to chtělo poslat míč dopředu, tady jsme se nepochopili úplně a trošku jsme se tam všichni zamotali a ta přihrávka pak nebyla úplně ideální. Jonathan David ukazuje si tam několik hráčů, zabíhají tam. To vypadá nebezpečně, Mukiele, uvidíme, co s tím udělá, podsekl to pod sebe a teď tam bude volný borec, máchl jsem po něm nohou a on po mně také, takže výhoda. Takže pokračujme, Kilman tady na výletu, měl by zpátky do obrany, takže pojďme to dát dozadu golmanovi, protože tam byli úplně všichni pokrytí a Kosta, no, to jsem chtěl dál kopnout, ale nevadí, nakonec to vyšlo dobře, půl hodina hry za námi. Vysílám dopředu Fernandeše, ten tam běžel. Neto se s ním teďka prokřížil trošičku. Ještě míč za šestnáctku. Tam máme několik hráčů. Luke Kandl to nestihne, ještě odražený balon, tam bude znovu Luke. Předá to Leminovi a tento z dálky nedávno trefil parádně a tady kartička. A to žlutá, protože na to na Davida vypadá to, že ten poslední peč, který se stahoval před natáčením, předělal mi přijde některé části té TV grafiky toho rozhraní. Mi přijde, že to je jiné trošku, některé ty prvky, ale já mám blbou paměť, takže možná si to jenom pletu. Douglas Lewis napadá, no pět. No jako nepustili jsme je zatím k ničemu extra nebezpečnému. Je to dost vyrovnané zatím, blížíme se ke konci poločasu. Jalo to tam zkusí potáhnout po křídle, tady na středu se otevírá prostor pro Neveše, dobře si to zpracoval Fernandes a skvělý Martinez. To byla naše velká šance. Pedrův rohový kop míří na Fabio Silvu a to nebyl špatný pokus, prudká hlavička, ale mířila nad. Martinez s kapitánskou páskou dokonce zahraje, zdá se možná nakrátko, ne? Trošku se báli toho napadajícího hráče, výborně Thiago Jallo. Uspěl v tom souboji, Ruben Neves znovu hledá Fernandeše, portugalská souhra a ani tentokrát to neskočí brankou. Tak naše taková klasika, abychom toho nelitovali, dokážeme si vypracovat šance, ale proměnit je, jo, to už je věc druhá. A znovu Martinez a i tentokrát se rozbíhá dost na to, aby to foukl až za polovinu a znovu Thiago Jallo tam vyhrál v tom souboji hlavičkovém. David to trošku vzdal. A teď pozor, hlavně nedostat gól v závěru poločasu. Stahujeme se, až moc možná se stahujeme a tady pěkná myšlenka, ale ta přihrávka nebyla ideální. Kosta pod tlakem, raději to foukne na křídlo, nefoukne to nikam, máme tu poločas. Zatím dobrý, já myslím, že jsme lepší, ale tedy 0-0, Fabio tři střely, vo většinou spíše hlavičky to byly. Tady Conor Chaplin, že by dostal příležitost, jestli jo, tak ale ne. Teďka poločase tu nebudeme mít žádná střídání, David s Šikem rozjeli druhý poločas, tady už Bogart. Vrací na Douglase Luise, kterému hodně dávají ty míče. Tentokrát Bogart přešel přes Kandla. Pozor na Šika, který si bere míč. Zatáhl se trošičku Diego Carlos. Douglas Luise tam musí být náš hráč rychleji. Nebyl tam. Nedokázali jsme se dostat tomu odraženému míči a teď to nevypadá vůbec dobře. Tam má několik možností přihrávky ten borec a navíc to zkusí sám a napál do tyčky. No ještě, že to neudělal. Protože tam měl pár hráčů, který mohl přihrávat, no tady v té závěrečné fázi už ne. Ale ochlup dříve ano. A tam byla nějaká teč golmana, to jsem si ani nevšiml, takže rohový kop. A Fabio čistí. Dobře tam naskočil ještě Ruben Neves, který tam rychle zkusí poslat prudký balon. Tam je jeden z našich hráčů, ale bohužel obrana pozorná.
Pokryli si ho, ale teďka presujme, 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 pánové. Thiago Giallo tady nafejkoval protihráče. No a Aston Villa to rozjíždí v druhém poločase. Tam byla zase výhoda po nějaké nevydařené obranné akci našeho hráče. Luke Kandl, Fernandes Silva, pod ním volno, ale milimetr scházel, aby ta přihrávka prošla. Ještě výborný pressing, tam je Ruben Neves. A Fabio Fernandes tentokrát míří skvěle a míří do brány. Tak po se Neves Fernandes, myslím, do třetice všeho dobrého. A v druhé půli je to tam. Bál jsem se, že tahle ta poslední přihrávka neprojde, ale Ruben Neves si s tím poradil dobře. A pravačkou nad rukavici Emiliana Martineze. A dostáváme se do vedení. No, jak ten první poločas byl v naší režii, tak v tom druhém poločase Aston Villa byla, myslím, lepším týmem. Vstoupili do toho trošku lépe. Mně přijde, že celkově je to barevně nějaké odlišné po tom peči, jak kdyby prostě úplně i barvy se nějak změnily. Nebo nasvícení, nebo něco, těžko říct. Každopádně 1-0, to je to hlavní. 62. minuta a tady Douglas Lewis, který to bere na sebe, stále soluje, čeká na spoluhráče, tím je David, který přebírá ten balon a Patrick neviděl, ale neudělal to dobře. Dobře, Chani hnedka zapojí Nevese, Fabio tam dával pozor na offside. Zaseknutí míče, ještě sklus, ještě Chani a je to 2-0. Tak to byla paráda i od Fabia Fernandeše, který nebyl zbrklý. Dobře jsme to tam vykombinovali a Chani skóruje. Výborná práce. Kabel Leo Lince z formy nehrá teďka příliš často. To bylo možná na těsno s offsidem. Ne, asi to bylo v pohodě. No, odskakujeme do dvoubrankového vedení a pojďme střídat. Tři hráči půjdou dolů. Fernandes, Neto a Lemina. Do akce Jota, Dombele a Chaplin. Čerstvé síly na trávníku. Patrick Schick se tam snažil kličkou zbavit protihráče. Nevyšlo mu to, ztrácí balón. A Jota tam zkusí poslat centr. Ten byl málem naprosto lahůdkový, ještě kousíček a zkroutilo by to za obránce na našeho volného borce. Carlos Augusto. Bogart, ještě to bude prodlužovat, čekal jsem to, Renan Lodi. Zabíhá tam hráč David, předává Carlos Augustovi. Tady je znovu Patrick Schick, tentokrát mu to vyšlo a dobrý blok. Dombele tam napadá. Zatím čistě dobře a to je velká příležitost a tohle bude bohužel gól. Schick napálil do tyče, ale odražený balon šel přímo na hráče Aston Villa. A ten už neměl problém uklidit míč do prázdné brány a rázem je to pouze o gól. Bohužel tam nikdo nestačil zareagovat. Plně prázdná brána, ani golman, ani obránci se tam nedostali k tomu. Takže teďka musíme zpozornět, protože času má Aston Villa stále dost a teďka budou nažhavení. Jota zkusí podržet balon, bacha ale na nějaké offsidy. Zabíhejte si, hoši. Tak, výborně, ještě do běhu, ještě pod sebe. Ruben Neves to umí lépe. Škoda, to nebyla vůbec špatná akce. Soares de Paulo končí, Rabiot jde do akce. Takhle z Luis tady. A míč poslaný do vnitra šestnáctky. Chaplin to ještě pošle na Nevese znovu. Bacha teď na nějaké ztráty. Ale místo centru jsem zkusil to tam poslat. Bohužel, to byla obrovská šance. Chaplin byl ale příliš rychlý. A než se ho stačilo zbrzdit, aby se mohl napřáhnout ke střele, tak
Už tam byla obrana, Fabio tam bude zabíhat a zkusí to. Skvělý zákrok Martinez a rohový kop pro nás, teďka už moc času nezbývá, pojďme ještě taktické střídání. Pozor, pozor, Patrik Šik končí, nahradí ho Saša Kalajdžič, bývalý vlk. Dlouhán. A ještě naše střídání. Luke Kandl končí a na poslední minutky jde do akce King Lobotič. Tak pozor. To jsem měl asi rozhrát na krátko, ale došlo mi to až potom, co jsem zmačkal tlačítko. Ale dobrý, máme balon. A teďka v poklidu. Ruben bude strážit ten balon tady, pokud možno. Pojďte mu tu někdo, ale. Tak. Výborně. Ještě. Ah, škoda, teď všichni zpátky. Tohle ještě bude příležitost pro Aston Villu. Vypršel už nadržený. Nastavený čas vypršel, ale teďka samozřejmě dostanou, kolik budou potřebovat a kolik budou chtít. Už je to minutu a půl přes, ale ještě tady velké nebezpečí. Standardka a Pau Campos, ještě tam je hromada borců, pryč. Je to tam, porážíme doma Aston Villu, těsná výhra 2-1, derby je naše, ačkoliv nemá až takovou sílu a není až tak, řekněme, emotivní jako třeba rivalita s West Bromwichem, tak pořád je to skvělá výhra, tady jeden se střelců. Devítka, hráč zápasu Fabio Fernandes, který nám roste postupně krásně. Ruben Neves a potom Chani a Kilman. Neboj se, neboj se, neboj se, budeš hrát a hraješ zas tak hrozné to není, si myslím, ne. Je teďka potřeba to rotovat. Máme ligu, pohár, evropské poháry, to teďka našlapané zápas. Na zápase všechno prostě odehrát nemůžeš. Neboj se, naskočíš do akce, neměj vůbec obavy. Šesté místo, 17 bodů, tahle výhra nás posunula kupředu a Newcastle zaváhal podle mě, stáhli trošku United ten náskok, který byl myslím 6-bodový, nebo byl 4-bodový, ne, on byl asi 4-bodový, OK, takže ne. United se dostali na druhou příčku, Aston Villa zůstává 11, ale jsou tam 4 týmy na 9 bodech, Brentford stále poslední. No a tady už tabulka základní skupiny C v evropské lize. Vlci na první pozici, zatím v evropské lize nám to jde dobře a pokusí se nás zastavit druhá Viktorka Plzeň, se kterou hrajeme nejprve venku a poté doma, tak uvidíme. A máme tu doskautovaného Davida Juráska, který momentálně působí v Portugalsku v Benfice. Levý obránce, levý záložník, levý křídelní obránce, 78 overall, slušná rychlost a zrychlení samozřejmě sprint. Dobrý výskok také a vytrvalost mu neschází a technicky je na tom dobře, obrana fáze také není vůbec špatná, má několik herních stylů, mimochodem také bleskovou přihrávku, no a finančně 15 mega tržní hodnota, ale Benfica ho nechce prodat, má však výstupní klauzuly na 21 milionů, pokud bychom chtěli. OK, no a dále 21-letý irský útočník ve službách Juventusu, aktuálně Ewan Ferguson, 80 overall, OK rychlost, slušný výskok, dobrá kontrola míče, zakončování, má prudkou střelu, nemá špatné hlavičkování, 188 cm a nedávno přestoupil do Juventusu. Tak uvidíme, kam povedou potom jeho další kroky, kolem 40-60 mega asi zhruba. No to teda ne, hoši, to teda ne, hoši, na to zapomeňte. Nic takového, po zápase možná, za odměnu. A nevím jak ty holky, ale pivo potom můžete ochutnat a okusit. A Ladin vás tady když tak někde provede a bude to znát tady přece jenom trošku lépe. A já se možná taky připojím, takže mi když tak držte místo a objednejte mi taky. Ale jen v případě výhry. Jinak zaracha. I na Plzeň máme tiskovou konferenci. Důležitý zápas, špatný výsledek v dalším zápase bude znamenat, že v soutěži končíte? Nemyslím si teda.
pokud se něco nezměnilo v pravidlech? Víte vy novináři něco, co já nevím? Super! Vyhnete se vyřazení? Máme na to. Ano, myslím, že až tak špatně na tom nejsme na prvním místě s 6 body, abychom v případě neúspěchu v tomto zápase byli vyřazeni, ale budiš. Prozatím si... A tak najednou si vedeme na jedničku, před chvilkou jste se strachovali o naše vyřazení a najednou si vedete skvěle, dokážete vyhrát 3x v řadě, ty vole hoši. Nechlastejte před těma tiskovkama, to je neskutečné. Kluci jsou v pohodě. Kluci jsou v pohodičke. Jak by řekl Lobotič. Může proti vám Viktorka Plzeň uspět? No samozřejmě může. Ale máme dobrý tým. A dáme do toho všechno. Tenhle zápas vyhrajeme. Jo, věřme si. Zajímavá postavička na hrotu plzeňského útoku, Durosinmi, o kterém se v posledním přestupáku dost výrazně spekulovalo, že přestoupí právě k nám Novou Ves, a nakonec se tak nestalo. Tady zbytek ještě sestavy Sikora Schulz, Jirka Květ, Kalvach, Jemilka Tyžány, Hejda, Kadu a Staněk v bráně, zkušený borec. A teď se pojďme mrknout na naši sestavu. Tady to vidíte, Jota Silva Neto, portugalská trojice vepředu, Lobotka Kone, střed, Aidnuri Bueno, Mavropanos Krejčí, junior, to je ta pětka vzadu, a Košta samozřejmě v bráně. Vyrážíme do Plzně. Tak uvidíme, zatím to Plzeň slušně rozjela. Budou potřebovat ale další bodíky a o, tady Staňkova plachta. Lobotka také připraven do akce. Solidní dresy Plzně, jsou docela pěkné. Ale teď pojďme do boje. Viktoria Plzeň, Wolverhampton Wanderers, utkání zahájeno. Tyžány a chybička hnedka, ale André Silva takový pomalený nějak reagoval. A nakonec to není zisk míče, Schulz tam propasíroval na Sikoru, tohle byl podle mě offside. A skvělé Košta, protože to asi offside nebylo, teď nás zachránila, můžeme do protiútoku. Skvělý zkus. To bylo podle mě čisté, trefil míč a míč se odrazil potom do autu, tak já už jsem se díval na... Ty vole. Tak to byla řezničina, to bylo na žlutou teda, beru zpět, tak naštěstí vše OK, pojďme v klidu podržet balon, vidíme jak to Plzeň roztáhne, Santi Bueno, tady Aidnuri, na středu Lobotka, stále Lobotka pod sebe, bych potřeboval, abys tam zabíhal krajní obránce, no tohle. Jsme trošku zbrzdili tu akci. Mauro Junior tam ale přesto poslal dobrý centra. Kone to zkusí z dálky. Nabombil Tyžánu mu asi do žaludku. To by mohl být nějaký vyražený dech. Durosinmi a Valteho prokříží. Ještě Schulz nevychcel a málem dal gol. Nakonec si to nachystal na opačnou stranu. Já už jsem tam čekal blok. A ta střela byla těsně vedle pouze. A viděli jste z toho zpomaleného záběru, že moc dobře věděl, jak blízko byl střelené brance. Tady nepříjemný centr, ale povedlo se vyřešit. Ladin na poslední chvíli. To je prudký míč, který ale netrefil ani Koného, ani Neta. No, Plzeň zatím dobře. Ukazuje, proč jsou zatím druzí, ale tady se to Mavropanos pohlídal. A můžeme do breaku, Aidnuri tam bude a je tam také úplně volná druhá strana. Nakonec to jde na Andreho Silvu, kam jsem vůbec nemířil a nechtěl, a úplně mě to překvapilo. Tam byl volný hráč a tady to bylo s faulem, je to tak. Kalvach může rozehrát nakrátko na Jirku. Hejda, no. Pod tlakem, ztrácí balon, skvěle Jota předává Silvovi, ten ale teďka není rozběhnutý, takže to tam předá, Jota tam je na druhé straně úplně volný borec, ale skvělá obrana, se tam srazil jeden z plzeňských s Konem a pořádně se tam nabili držky,
Při tom pádu tady okopávaná Mírna na hranici faulu a dobře, Mauro Junior. 2-1 na střely na bránu prozatím pro Plzeň. A tady trošku chybička. A Neťák to může vzít dozadu. 27 minut za námi. Hladin přenese hru na druhou stranu. Tady má spoustu prostoru Santi Bueno. A času jsem chtěl říct. Oh, a Plzeň se s náma nesere. Tohle bude za žlutou od Erika Jirky. Ještě nějaké ty diskuze, ale tady myslím, jsou zbytečné. To byl docela zbytečný zákrok na tomhle místě. Takhle ostrý a neměl moc co získat tímhle. Takže další žlutá karta Aidnuri, tyhle Jirka se tam objevil tak rychle přede mnou, že mě to úplně zaskočilo. Kalvach, Sikora, to se tam malém skopu vlastního spoluhráče, dobře Lobotka blokuje. Hejda, Květ, Schulz, Durosin mi a dobře Mavropano znovu. Zvědav, kolik z vás bude fandit Viktorce a ne Vlkům v tomhle střetnutí. Dobrá práce na několikrát přeneseno a tam je Aidnuri, který se dostal k zakončení na správný čas, na správném místě a je to vedoucí trefa. Tak tam jsme si to předali několikrát. S nikým jsem necítil na střelu, protože jsem tušil, že to bude zblokováno, takže jsem to předával dále, až se tam přece jenom Skulinka objevila a Aidnuri se nemýlil. Výborná práce od něj. Gólstřel také v realitě, v tom bohužel prohraném pohárovém zápase s Coventry. Tady to vypadá zatím trošku lépe. Květ vyráží dopředu. Plzeň byla, řekl bych, možná mírně i lepší. Dostali se do více šancí, ale my tady jsme skórovali. Dobře. Získáváme balón a zkusím najít Pedra Neta. Že to chtělo ochlup pručí. Nevyšlo to, takže Sikora tady může pádit po křídle. Myslím, že jsme to tečli. Kalvách. Zabíjá tam borec a není sám, ještě tady pozor kraj a Aidnuri dobře a Žota tady má teďka prostor, moc nás tam ale není, ukazuje si tam Silva a zkusíme ho tam najít, ten si to zkusí, tak to by byla nádhera, krásně si to sklepnul. Odstavil tím toho obránce a z otočky zkusil parádně prostřelit Staňka, ale těsně minul. No tak tohle by byla nádhera. Kdyby to padlo a nepadlo a tady se bude pískat. No ještě jsme mohli dostat možná šanci, ale dobrý. Zatím dobrá práce, vedeme a to je hlavní. Zatím myslím netřeba žádných změn. Takže Manu Kone na Aidnuriho. Tahle třetí výhra, pokud by přišla, by nás už výrazně nasměrovala do další fáze. Výborně. Nejprve chybička, následně napravení té chybičky a teď tady míč vyměnil majitele několikrát. A tady tohle bohužel bylo ostré a jasné. Nedokázal ty nohy nasměrovat tak, aby ho jakoby kopačkou zepředu nabral, trefil ho zezadu. Úplně brutálně. Ostrý zápas, na obou stranách jsme ale viděli ostré zákroky, takže netřeba mít nějaké černé svědomí. Plzeňští si počínali obdobně. A tady nákop před šestnáctkou, tam Mavropanos s jistotou, ale Lobotkou se nepodařilo ten míč dostat pryč, ačkoliv jsem teda mačkal přihrávku. Manu Kone to tahá teďka. Míč na Žotu. Ten si to dobře zpracoval, sklepl. Aidnuri tam bude mít své spoluhráče. Lobotič skóruje. 2-0, King Lobotka. K
krásný center, tuším od Aidnuriho nebo Joty. A asi to tady hraje na Aidnuri, Jota tam vlastně sklepával Aidnurimu, takže také se zapsal do dějin téhle akce. No a kdyby to bylo hokej, tak by měl taky asistenci. Pěkně umístěné k tyči, ale skvěle ho ten center našel. Tomu stačilo to jenom pěkně nasměrovat a povedlo se. Staněk překonán po druhé. Vedeme v Plzni 2-0. Tohle už vypadá nadějně. 55. minuta teprve, já myslel, že už je mnohem pokročilejší čas a fáze utkání. Sýkora tady má skulinku, ale máme to dobře pokryté. Tady navíc trošku zbrkla přihrávka směrem zpátky dozadu. Může toho zkusit využít Neťák a nebo také Aidnuri na druhé straně, ale dobře pokrytý. Jirka na žluté kartě to tady tahá. Zatím překonal, přesprintoval všechny naše hráče i s míčem. A ty vola! Tak to byl nádherný gol, krásný centr a parádní rybičku tam skočil. Byl to Durosin mi, byl to asi Durosin mi, ne? Dotkl se toho kosta, toho míče? Každopádně moc pěkná akce, pěkný centr, taky dobře se to tam zkroutilo a Dokanova jde do akce. Květ končí, my pojďme také střídat. Bude to zatím jenom Fabio. Zbytek ještě bude pokračovat. Fabio teďka prošel skrz svého spoluhráče, ale tak stává se. Manukone, Lobotka, Olička na Jotu. Jota se tady obtáčí kolem. Čeká tam na Fabia, kterému to tam zkusí propasírovat, ale to bylo trošku naivním. A zbytečně riskantní. Pedro hnedka předává Fabiovi. Pozor teď na to. A výhoda. Jsme se ale stihli vrátit v dostatečném počtu a pokryt to. Takže Plzeň musí doplnit teď. Hejda. Lobotka zkusí se vytáhnout s tím pressingem. Malé mu to vyšlo. Tyžány, nespěcháme nikam. 70. minuta, Plzeň teď musí obléhat. Oh, teď se nemůžu přepnout. Durosin mi, Sýkora. A pozor, pozor, faul. Neto, Kone, Fabio. A pod sebe měl zpátky, Kone, Staněk. Tak tohle mohla být definitivní tečka. Znovu bychom utekli na dvě branky a nepovedlo se. Nasraný výhled, nasraný, co jsem chtěl říct, pohled, Junior zraněn a je tu trojité střídání, Bráchové, Leminové, jdou oba do akce a s nimi také Branko a za zraněného Maura Juniora tam půjde Ribeiro, já jsem říkal trojité střídání, takže čtyři hráče jsem tam asi foukl, rohový kop. Fabio přeskočen, tady Aidnuri ještě vrací zpět na křídlo. Branko tam trošku zamáchal nohama, předává Leminovi, tady Lemina číslo dvě, ale neprobijeme se kupředu, Tyžány podrží balon. No tak presujme, presujme, presujme. To vypadá nadějně, a už škoda. Tam byl tuším Lemina blízko zisku míče. Mario teďka to tahá. Oh, poslal ho na párek. Fabio. Nebyl dobře otočený a pak už ta střela neměla takovou razanci, ale je to rohový kop, takže dobrý. Sýkora končí. Libor Holík naskočí do akce. My to rozhrajeme tentokrát na krátko. To nebylo úplně ideální. Ještě Fabio, ještě tam je Mavropanos. A mířil vedle. Tam tak nepříjemně procházelo ten míč kolem všech hráčů, ale do brány nevletěl, Tyžany.
posledních pár minut utkání a tady bude branko, kteří dokázali vybojovat. Tam je úplná díra v obraně Plzně a Fabio Silva prostřelil Staňka, který byl nějak zaskočen tím. Ten míč šel po zemi a on si to tam nechal projít, tak tady mu to nějak muselo zaskočit, protože to vypadalo zvláštně ten zákrok. Ale někdy i tyhle přízemní střely bývají mnohdy nebezpečnější. Celé to ale započala chyba v jejich rozehrávce. Tady z toho úhlu jsem to neviděl úplně, tady to uvidíme možná lépe. No, tam se totiž Staněk rozhodl pro trošku možná neobvyklý zákrok pro tuhle situaci a místo, aby se tam snažil natáhnout tělem a rukama, tak do toho šel hokejově nohama. A to nebyla v tuhle chvíli úplně dobrá volba. 3-1 pro nás. Důležitá branka. A branko, když je řeč o brankách, tady nachází Leminu a tohle bude čtvrtá trefa Fabio Silva. Druhý gol v krátkém čase. Plzeň se rozložila psychicky teďka v tom závěru, když s námi drželi krok celý zápas. A Fabio výborně, po té, co přišel na trávník, se okamžitě prosadil. Tady to potřeboval jenom trefit. A trefil to parádně tady. Staněk bez šance. Plzeň už to lehonce vzdala a vyslali vše dopředu. Nám se povedlo toho využít. Tak nakonec dva slepené góly v závěru a skóre vypadá jednoznačně, když ten zápas určitě jednoznačný nebyl. Ale odvážíme si z Plzně 3 bodíky a pro zbytek základní skupiny máme výrazně nakročeno k postupu do vyřazovací fáze. Tady ještě jednou. Fabio, autor 2 branek. Dokonce absolutní hodnocení 10. Alvaro Branco Aignuri 9,5. Mario Lemina 9,4, takže spousta vysokých známek. Branco na to, že hrál pár minut, tak toho možná přecenili trošku. Junior se zranil a bude mimo hru po dobu 5 dnů. OK, tak to není nic zásadního. Bezpečný návrat mu přejme, ale naštěstí to není vážné. 2 góly a navrch vítězství Silva za hrdinu. Super výkon od něj i od celého týmu. Další důležité 3 body v základní skupině a v Evropské lize nám to frčí teda mnohem lépe než v Premier League. Byli považováni za outsidera a vy jste to potvrdili, jaké jsou vaše pocity. No, jak jsem zmiňoval, nebylo to tak jednoznačné, jak může napovídat to skóre. Myslím, že celý zápas to bylo vyrovnané, ale nakonec jsme to zvládli. Super utkání z naší strany. Tak tady to máme. Zatím bez ztráty bodů v Evropské lize 9 bodů. Plzeň zůstala 2. Brugy mají 3 body. Zürich 1 bodík. Nás čeká hnedka zase další zápas z Plzní. A potom Brugy a uzavřeme to s Zürichem. V Ačku je na tom nejlépe Midtjylland a Real Madrid 2. A AS Řím a FC Utrecht ve skupině B. V Dčku Betis a Lens. I když Helsinki také 3 body, Marseille, Chelsea ve vodí ve skupině E, v F-ku máme PSV a AGF, a Villarreal a Mainz, Mouch, Young Boys 3, Neapol a Union Berlin, a to je poslední skupina. Tak to bychom měli, dámy a pánové. Myslím, že se nám teď relativně daří, chtělo by to zlepšit trošku výkony v Premier League, ale není to vůbec zlé na obou frontách a uvidíme, co blížící se odveta z Plzní, která tady tentokrát pro změnu přijede k nám, takže uvidíme, co předvedou. Já se loučím, pro dnešek to tady bude vše. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, pište nějaký ten koment, hoďte like, pokud se vám video líbilo, díky za odběry a moc díky každému, kdo by se stal členem kanálu. Díky za podporu, naviděnou, naslyšenou. Díky tobě, díky vám všem za podporu, za přízeň a mrkněte i na má další videa. Zde pode mnou najdete další zajímavé kousky, případně celý playlist série, pokud nějaký bude po levé straně obrazovky, no a odběr také někde uprostřed. Děkuji vám všem.